Letošní rok spojený s 30. výročím sametové revoluce evokuje k rekapitulaci. Vzpomíná se na první krůčky demokracie v Česku, na dobu, kdy lidé začali svobodně přemýšlet. Bylo to období změn, převratů, naděje v budoucnost. Rok 1991 je spojen se vznikem Občanské demokratické strany. V sametových dnech oblastní sdružení Nový Jičín ocenilo ty, kteří stáli u zrodu strany a začali psát historii ODS na Novojičínsku. To Novojičínsko je nejpravicovější oblast našeho kraje. Dlouhodobě tomu napovídají výsledky a strašně si vážím všech těch členů, kteří tady dokázali tu stranu založit a dokázali vlastně dovést až k tomu, že svého času jsme měli starostu skoro v každé dědině nebo městě. Jako. A pevně věřím, že to bude i nadále takhle, ale to, za to všechno patří dík tady těm, kteří dneska dostanou to ocenění. Začátky byly těžké, obtížné. Strana se rodila z ničeho, protože neměla žádnou tradici, prostě nebylo nic. A bylo nás pár bláznů, řeknu možná 20, 30, nebo kolik nás bylo v okrese, nebo ti, co jsme se znali. A dávali jsme to dohromady. Členy, tak přesvědčit členy, aby šli do nějaké strany, nové, problém. Ta doba byla taková jako možná překotná, ale už byla po té revoluci to mírně uklidněna. A vlastně ta Občanská demokratická strana, aspoň v mých očích, vede ten prapor té svobody a té demokracie v tomto státě. Já patřím také k těm členům, kteří byli od začátku z toho roku 91, takže jsem zažil ty doby vzestupu, pádů, různých chvil velmi úspěšných roků a voleb, ale i roku, kdy ODSka bojovala o nějaké místo na slunci. Takže za těch skoro už 30 let je to mnoho změn a tady v kraji ODS, že i tolik lidí se angažovalo v rámci ODS, je obdivuhodné. Já jsem taky zakládající člen, vstoupil jsem už v roce 1991, když se zakládalo místní sdružení u nás v Opavě. Na co raz vzpomínáme? Já myslím, že na lidi, které jsem potkal politice, ať už na místní, okresní, krajské nebo celostátní úrovni. Já si toho velice vážím. Vážím si lidi, kteří tak dlouho jsou v politické straně, jsou aktivní a podporují stejné hodnoty a stejné principy, jako třeba před 28 lety. A myslím si, že my právě v této době si máme těchto lidí vážit a poděkovat jim. Ti lidé, kteří zakládali Občanskou demokratickou stranu, tak jsou ti, kteří pomáhali v České republice budovat svobodu a demokracii. Potenciál budoucnosti vidí ODS zejména v omlazení členské základny, v aktivních lidech, kteří chtějí prosadit zájmy a potřeby své generace. Já se vždycky snažím říct, aby přišli mezi nás, protože my padesátníci těžko budeme vědět, co vlastně trápí ty nejmladší. Nejvíc, čeho se obávají do budoucnosti, je bydlení. Tak vždycky říkám, pokud chcete prosadit věci pro sebe, musíte vstoupit do politických stran, možná každý svého politického přesvědčení, abyste přesvědčili ty starší o vašem pohledu na svět, na město, na kraj, v kterém žijete. My potřebujeme i ty členy, kteří prostě tím, že jsou ve straně, občas řeknou svůj názor, tak pomáhají vytvářet, korigovat naši politiku a třeba i šíří naše myšlenky mezi svým okolím. Ale samozřejmě potřebujeme mladé lidi, potřebujeme lidi, kteří jsou aktivní, mají nápady a já jsem velice rád, že ty mladé lidi taky máme, že je to právě Občanská demokratická strana, která může s Piráty soutěžit o mladé voliče a mladí lidé nás hodně volí, já bych si samozřejmě přál, aby to bylo ještě víc, ale my jsme také nedávno založili platformu mladých občanských demokratů, kde se sdružují mladí členové strany, vymýšlejí nové iniciativy, pomáhají nám oslovat voliče právě v těch nejmladších věkových skupinách, z toho mám velkou radost. ODS potřebuje vždycky ten příliv nových lidí, mladých, naděje s nějakou myšlenkou. To jí bude chybět vždycky, protože je to liberální strana, velmi živá, velmi aktivní. Takže určitě ti lidi jsou potřeba, já věřím, že přijdou zase mladí s velkým nadšením. Pár už jsem jich zažil. Občanští demokraté v roce 2021 oslaví 30. Ve stejném roce budou parlamentní volby a strana chce opět dosáhnout vrcholu. Vzpomínám si, že nás bylo tady na okrese Nový Jičín asi 600. Teď je nás 250, největší úbytek členské základny jsme měli v roce 2013, ale teď nám to utěšeně roste, mládneme, jdou k nám mladí lidé, takže já si myslím, že
že ODS bude čím dál tím úspěšnější a dostaneme se zpátky na těch 20% docela určitě. Věřím tomu. Za dva roky oslavíme 30 let jako občanští demokraté a já pevně věřím, že těch 30 oslavíme tím, že budeme znova nejsilnější vládní stranou. My samozřejmě máme ambice, abychom v roce 2021 vyhráli volby a změnili situaci v této zemi tím, že budeme ve vládě a budeme dělat jinou politiku.